Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude opět video s Tomem a budeme rozbalovat Brand News Box, tentokrát za květen. A tentokrát ten box fakt hodně těžký. Jako, váží asi 4 kila. Teda psali, že váží 3,82 kilo. Takže tam bude asi něco těžkého. To psali i minule. Tam bude asi něco zase skleněného, bych řekla. Tak a rozbalíme. A co tam máme? Certifikát. Skát. O vytvoření českého. Je to fakt plný. Ale Velikonoce teď. Takže velikonoční. Počkej. Tak, to si dám pryč. Tady je zase seznam výrobku. Vidíte, je první. Zůr nohama. A tady. Tak. Takže, já si to tady nějak. Takže vytáhneme to. Takže tady jsou Bohemia vroukované s příchutí burgeru. O, tak to bude chybnout asi zajímavě. Takovýhle bramburky, takže na ty se fakt těším, ne že mi je sníš. Já nejím bramburky. Ty umíš. Ne, vůbec ne bramburky. Takže bramburky. Tady... Vždycky mi jenom hodí, že bude nádvě si ty zbytky. Jaký zbytky? Jo, vždycky říká, že zbytky mám dojíst. A pak všechno říká, pak se na mě svají, že to vždycky sní. Vytahuj dál, jsi na řadě. Já bych radši vytáhl to seno, protože možná by to bylo lepší. To nevadí, tak mě se líbí. Ale já se vidím. Mě se líbí, tady taková plaštička, o, to je zrovna taková. Hej, no, takový nějaký pití. Jo, píšu energetický drink. X-drink. Simpsons Cola. Je to z příchutí koli. Ne, počkej, tohle, jo, to je ten energy, že jo. Je to z příchutí koli. Asi, nevím, nevím. Nealkoholický energetický nápoj. Prostě takový. Jo, prostě něco nápoj se Simpsonovým, ano. Nevím, co k tomu jinému říct. Stimuluje bystrost, doplňuje energie, napomáhá ke zvýšení koncentraci. Ohoho, je to hlavice. Tak. Dobré z ovsa. Nějaký ovesná cereální snídaně. Je to takhle nic, nevím, nic, něco ovesného. Vypadá to takový granulovaný, to je. Uvidíme, jestli to bude dobrý, to chci zkusit, určitě. Já ráda mlsám tady tyhle, ty, když ne, moc ne, často si to kupuju, ale mám to ráda, nevím proč. A já si ještě teda přečtu, co to vlastně je a kde to je. Jo. Nová cereální snídaně je složena z vysokého podílu celozrnného ovsa, díky čemuž obsahuje vysoký podíl tolik potřebné vlákniny. No blablabla, skvěle chutné samotné s mlékem, ale hlavně s jogurtem. O, yummy. Tak, takže to. A tady zase vybírám tady další energetický drink, to je větší, teď je to X-Cola Classic. Je to s homerem. Je to zase, je to, asi patřilo to k tomu stejnému, co jsem vytáhl před chvilkou. O, s kofeinem. Je to 500 ml a prostě energeťák nějaký nový. To není energeťák, to je kola. Tak kola, ale je to podobné, je to X kola, X energetický drink, je to prostě takový pitíčko. Máme příchuť klasickou. Je to krásný sladěj. Okurky, půjky. To si dají naši, já tohle to nejím, tady ty zavařovaný okurky, klasický, prostě, jo. Takže prostě nějaký tradiční moravské okurky. Nic pro mě, ale naši si určitě dají, to jako není problém sníst, u nás se tohle to jí a zavařuje aj. Já si tady vytáhnu diorská hořčice. Je to nějaká, je to z Francie asi, je to nějaká... Dionská. No, tak jaká, že to je teda? Ty si to Dijonská, ne? Tak Dijonská, já nevím, já tady ty hořčice neznám, nikdy jsem je neměl, takže se omlouvám, nevím, co to je, je to nějaká asi hořčice. Dijonská. Tak nevím, neznám, tak se omlouvám. Takže dijonská hořčice, nějaká obyčejná. Jo, to si dám nějakým párku. Tak dál, ale tady jsou nějaký takový mini bíječičky, tak to vezmu takhle celý.
Takže jedno je tady nějaký. O, oh, Earl Grey, já mám nejradši černý čaje, takže klasicky takový ten anglický čaj. Yummy. A on si pane. Není sáčkový. Pak je tady nějaký mentosky, žvejky. Další žvejky. Taky mentosky a tady je nějaký Soft Kings, to vypadá na nějaký muffin, nebo něco takového, jak se tomu říká? Dušenka. Cookies. Takhle, s tou čokoládou, tak to bude dobrý. Tahy dál. Tak mně se tady zatím líbila asi to Hellmann's na, je to nějaká, asi nějaká, na párky se to asi dává. Pomáčka kvasu. Masu, no. Je to tak, asi vypadá to takhle. A je, to se to postrý. Je to jak, je to pepřová omáčka. A je to Hellmann's, no. To se bude pálivý. Tak píše, že to je jako, díky své ostřejší kořeněné chuti, kterou jí dodávají kousky zeleného pepře, je ideálním doplňkem pro všechny druhy stejků. Tak asi na stejky to patří. Na párky, ale píšou tam. A ještě paper píšou sausages. Výborně chutná také pečeným bramborám. Nevím, jestli to jako riskujeme, protože jako ten pepř mě tam trochu děsí. A poslední věcí, co tu teda je, je ochutnávka koření. Poznejte rozmanitost našeho koření bez soli a glutamenu sodného. A nevím, co v tom jako je teda, to je asi jako vše v jednom. Já nevím, jako dnes. Já to zkusím otevřít, nebo neotevřít, nevím. To se vysypalo, ne? Poznejte rozmanitost našeho koření, bez soli a glutamátu sodného. 6 druhů koření, bylinky do polévky, grilovací byliny, maďarské koření na špagety. Oh, yeah. Takže tady je nějaký provencálský koření. Grilovací bylinky. Potom maďarské koření. A je to pro nějaký chili papričky. A potom by tam mělo být nějaký bylinky do polévky. A měla bys tam najít nějaký peperocino. Na špagety, mňam, špagety, to zkusím. Provencalské koření. A peperoncino. Tak to je to, co jsem teď. Toho se bojím, tady těch pálivých věcí. To může být zábava. Takže to bylo koření. Jo, určitě, já myslím, že tady z toho hodně vyzkouším kromě těch okurek a asi toho pálivýho, jinak jako se všechno dá úplně v pohodě sníst. Určitě doma se to prostě spotřebuje, to fakt není problém. A jo, tenhle boxík padá fakt dobře a taky hodně váží. A děkuju tomu za spolupráci tady. A zase s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. Ahoj.